Chelsea tam unešovere a v dnešním videu si otevřeme nové exkluzivní vajíčko, které přidali včera v updateu. Říkal se, že bude kometa, nebyla a je to nějak zabugované, to je jedno. Máme ještě soutěž o Golden New Jelorka, takže dejte odběr, like, zvaneček a dolů do komentáře napište vaše niky a jdeme na to. Ale ještě si tady otevřeme nějaký hype gifty, mám jich 6, takže otevřeme si po 3, máme štěstí, máme asi tady toto ještě to. Ok, máme štěstí, 3 si otevřem. Poklepeme štěstíčkem. Ok, 2 party tigři, to je mega dobré. A teďka jdeme po jednom. Party jak soutl, kámo. Ještě jsem tady s fanouškama s pidičkou Fortnite, tomu pak něco dáme. Kámo, kdybychom otevřeli to nové vajíčko. Kámo, už jsem myslel, že to jde nahoru. Shiny, shiny, let's go, shiny. A ještě jdeme poslední. Ale nevadí, nevadí. A to už bych viděl, protože já nemám to, no. No jest ještě tady Pitíčko, víš, že tady byl se mnou, dáme něco. Ok, beru to jako pozdrav, tak Pitíčko Fortnite 2 zdraví a tady má nějaký tyto. Zdravím, zdravím, přesně tak. Borci, jestli byste taky chtěli nějaký toto, tak si můžete mít ve friendech, ale jak si mě přidáš, když si koupíte třeba merch, tam to není 100%, ale je to 100%, když si koupíte členství, takže si ho kupte, jestli chcete, jako nenutím vás, že tady mám nějaký gifty. Free, ok, dímo, ty jsi blázen z Luckingu, ty jsi fakt blázen. No i sportci, a jdeme si otevřít to exkluzivní vajíčko, protože to půjde na YouTube. Otevřeme to do beatu. Klikejte. Je, oliva, oliva. Oliva, jeska, a to je dobrá, to je dobrá, to je dobrá. To je dobrá. To je dobrá, kámo, to je dobrá. No, už nám sice nepadla, ale nevadí, nezoufejte. Když na tomhle videu bude 240 lajků a budu mít ještě tohle vajíčko, tak si ho otevřem. A jelikož koupíte docela merch a ještě mi má nějakých 200-300 Robuxů docházet, a už mám 200, tak si uděláme soutěž o to vajíčko, když dáme do konce dalšího týdne 3333 odběratelů přesně, tak uděláme si soutěž o to vajíčko, ok? Dobře, a dosi teďka dáme si vyhlásit soutěž a někoho si přidat. Ok, přidáme si tady třeba Oliho, má můj merch aj na sobě, takže se tě jdu přidat a ještě si vyhlásíme soutěž. Doufám, že jste ready, 79 zapojených, ok? Je to o CloudCatku a vyhrává Jikstro. Můj ne, Jachim je to play. Protože víte, co se mi děje, tak já si to radši dávám do banky. Tak. Ok, tohle bude pro tohle videjko vše. Já děkuji, že jste se dívali. A v příštím videjku si uděláme taky jako trošku lepší soutěž. Takže jdeme na to. Takže těšte se. Čau, čau, čau.